Ahoj, já tě vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak vypnout komentáře u vašeho videa na TikToku. Takže jako první věc na našem telefonu spustíme aplikaci TikTok a přihlásíme se k našemu účtu. Poté, co jsme úspěšně přihlášeni, v pravém dolním rohu klikneme na položku Profil, tímto se nám zobrazí detail našeho profilu a zde si najdeme video, u kterého bychom komentáře chtěli vypnout. Kliknutím následně přejdeme do detailu tohoto videa a v detailu našeho videa klikneme na ikonku tří teček, tímto se nám zobrazí podmenu a zde v dolním menu potáhneme prstem po našem displeji doleva, dokud se nám nezobrazí položka Nastavení soukromí. Do této položky následně kliknutím přejdeme, zobrazí se nám detail položky Nastavení a soukromí a zde už můžete vidět možnost povolit komentáře. Takže pokud tuto možnost vypnete, už nikdo nebude moct komentovat vaše video. Pokud byste komentáře chtěli vypnout u všech vašich videí na TikToku, tak v pravém horním rohu klikneme na ikonku pro menu, zobrazí se nám podmenu a zde vybereme položku Nastavení a soukromí. Dále v detailu stránky Nastavení a soukromí v sekci Účet klikneme na možnost soukromí, zobrazí se nám stránka soukromí a zde v sekci Interakce klikneme na možnost komentářů. Zobrazí se nám detail položky komentářů a zde opět klikneme na položku komentářů. Tímto se nám zobrazí nastavení, kdo může komentovat naše videa a příběhy. A zde zaškrtneme možnost nikoho. A tímto jsou komentáře u všech našich videí vypnuté. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení. A já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.